Čau lidi, to jsem já, Urbik. Dneska si ukážeme nějaké věci z kraftění. Takže budeme potřebovat zlato, dlaždice, železné cihly, diamant, tyčky a prkínka. Dáme si tyčky, dáme tam všechny rovnou. Tak, nejdříve nejslabší věci, což jsou samozřejmě ze dřeva. Takhle tak. Máme motiku, lopatu a meč. Potom to jsou diamantové věci, ty jsou zase nejlepší. Máme meč, krumpáč, sekírku, motiku a lopatu. Potom máme dlaždicové, jsou druhé nejhorší. Tady je krumpáč, sekírka, motika, lopata a meč. Tak, to jsou kamenné a teďka přejdeme ke zlatým. Tady je meč, krumpáč, sekírka, motika, lopata a ještě nemáme železné. Krumpáč, sekírka, lopata a zapomněl jsem motiku a meč. Tak. To je z tohoto dílu všechno a v dalších dílech si ukážeme, jak se dělají různé věci ze dřeva, například čestky, schody, dveře a tak dále. Tak pokud se vám toto video líbilo, tak komentujte, lajkujte a pokud u mě ještě nemáte odběr, tak si ho dejte.